tam vlastně bylo, protože branka říká, že ani neví, jak to tam spadlo. No, já upřímně taky moc ne, nějak se to tam odráželo, odrazilo se to ke mně, myslím od Martina Hálu, a já jsem to tam nějak dotlačil, no. Do té doby jste ale moc herně nevynikali, těch prvních 30 minut nebylo z vaší strany dobrých, přestože byla ta reprepauza, tak vám to asi moc nepomohlo. No, já nevím, asi jsme byli trošku nervózní, byla tam trošku křeč, dvakrát jsme jim nahráli skoro do breaku, ale my jsme chtěli dneska prostě ten zápas odedřít, když to úplně není naše hra teďka, ale makali jsme jeden za druhého a konečně jsme vyhráli. Po tom gole to vypadalo, že jste se chytli, tam byla ta 15 minutovka do poločasu dobrá. Jo, jo, tak asi nám to trošku vlilo trošku sebevědomí a pak jsme trošku začali hrát a zatlačili jsme je, měli jsme víc toho sebevědomí a pak to šlo. Ale pak jste se zase vrátili trošku do toho špatného, protože ta druhá polka opět nebyla dobrá a oni dokonce mohli vyrovnat. Jo, tak prostě teď nám to herně nejde, ale my jsme konečně vyhráli a od tohohle se musíme odrazit. Jo, je to velká radost, velká úleva, prostě konečně nám to tam spadlo, nedostali jsme gól, což se nám už teda hodně dlouho nepodařilo a musíme se od tohohle odrazit a takhle pokračovat dál, hrát jako tým. A i když se nám nebude dařit herně, tak prostě to nějak ukopat. Jednoznačně nasazení všech hráčů do obrany. Makali jsme jeden za druhýho, skluzovali jsme, hráli jsme prostě naplno, souboje jsme vyhrávali, nepropadávalo nám to tam, byli jsme tam, kde jsme měli být, takže od toho to pramení. My bychom chtěli hrát tu svou hru, ale na hřišti to tak pak vypadá, že prostě je křeč a to sebevědomí tam není, ale určitě nechceme ustupovat do naší hry, ale jak říkám, když to nejde úplně herně, tak musíme se přizpůsobit té hře i soupeře a prostě makat a odbojovat to. Nic víc v tom není. My chceme zase dostat všechny na stadion a naladit se na tu vítěznou vlnu. Myslím si, že na to máme a trenéra tady chceme a nechceme žádné změny, takže jo, hráli jsme i za trenéra.